9 000 dolarů! Jsme boháči! Wow, a oni nevídali skoro nic? Já jsem milionář oproti ním! Ahoj Mrýta, mé jméno je Buk a já vás tam u dalšího random gameplaye. Dnes se pojďme na hru Turmoil. Turmoil je zajímavá indie hra, kde těžíte olej a ropu. Když ono to je asi jedno to samý, ale budíš, prostě těžíte ve westernovém městečku a těžíte si a jste hotový král, nebo aspoň chtěli byste být král, nebo králové, královny, záleží, kdo jste, nebo co chcete být. Jako, každý může být královna, že? Stačí chtít. Každopádně, dáme si novou kampaň, abych vám ukázal hnedka od začátku, jakým způsobem to funguje a jak to pracuje. Hru Turmoil jste určitě někde viděli, třeba Stragdery už o tom dělal video, takže podle mě to je taková poměrně už známá tady v Česku hra. Ale i tak vám to ukážu. Zvolíme se tady toho Joshua, protože ty ostatní mají totálně divný držky a vypadá to strašně příšerně. Tak, máme tady naše malinkatý, malý městečko, kde nemáme prakticky vůbec nic, takže nezbývá nám, než projít jakýsi tutoriál nebo takový ten začátek, kde vlastně můžeme jít jenom tadyhle. Jo, jakože, dobrý, tak nikam mě vem, je mi to úplně jedno. Takže respektive tady world map, takže tady nám to přidělí. Já samozřejmě potom vysvětlím všechny mechaniky hry. Momentálně jako teďka nemůžeme s tím nic dělat, takže jdeme pokračovat, tady dáme na ten vozík náš, ať nás odveze na naše stanoviště těžící. Já to pozastavím a vysvětlím vám něco tady, jako jak to funguje, celý ten interface vám představím. Samozřejmě i společně s mechanikou hry, protože potom nebudeme mít moc času, tak abych sem zbytečně nedržoval, jako tady je. Takže, vezmu to hnedka zhora. Tadyhle vlevo máte den, který momentálně je, a měsíc, takže vidíte, že je jen dva, takže to je January, leden. Když na to jdete myší, tak vidíte, že to vlastně to pronajetí té půdy trvá do 31. března. Takže nemáme moc času, máme 3 měsíce. Samozřejmě teďka z začátku to bude mít jenom takhle málo, jenom 3 měsíce, potom to bude mít asi do června. Ale jinak potom, kousek dál, když projdete ten začátek, ty první levely, tak potom budete mít jeden rok. Takže budete mít do 31. prosince ten čas, takže budete mít vždycky rok na vytížení té půdy a potom se zase vrátíte zpátky. Tadyhle máte vaše stavění a hledání, takže na levé části máte hledání, momentálně tady máme jenom tady ten klacík, takže prostě si najmeme týpka, co bude mít klacík a bude hledat ropu. Nevím jako jak to může fungovat, vím jako že s klacíkem se hledá voda, ale jestli to funguje i na ropu, kdo ví, nejsem ropnej šejk, takže netuším. Uprostřed máte vaše finance, které máte, tak jestli jdete do plusu, do minusu a takový, takže podle toho samozřejmě můžete kupovat věci. A napravo máte vaše těžící zařízení, takže první máte těžící věž, silo a potom nějaký ty vagóny a transport ty vaši ropy. Samozřejmě tady kromě toho hledání, kromě klacíku, tady budete mít ještě třeba krtky nebo skeny a takový, ale to potom je až v pozdější fázi hry. Já to s tím pustím, hodím sem jednoho týpka, že nám tady zatím hledá s klacíkem nějakou tu ropu a vysvětlím prodávání ropy. Vidíte, že tady máme dvě společnosti, Left Inc. a Right Inc. Levá a pravá společnost. A jejich ceny se náhodně mění nahoru nebo dolů. Vidíte, že tady teďka je 3/4 dolaru, tady je teďka necelý půl dolar. A záleží, kam budete prodávat. Tak teďka nám zapískal na nás, jakože nám našel nějakou ropu, takže my tady rovnou postavíme tady tu ropnou věž. Takhle tady natáhneme tu hadici, ten vrt ropnej uděláme a zjistíme, že jsme nenašli vůbec nic. Takže musíme loupš. Tak, tady to máme. Tak, už nám to sosá, už nám to těží. Pomaličku, ale jistě, takže my si najmeme tady vagónek, který se nám naplní a můžeme to prodat. Vidíme, že tady je teďka 21 dolarů, což je sakra dobrá cena, takže to dáme, ať nám to odváží semhle doleva, protože doprava tady je malá cena. Samozřejmě, čím vyšší cena, tak za tu vyšší cenu to prodáte potom, tak tím samozřejmě líp pro vás, jasný. Tak, takže to budeme prodávat tady levo. Pokud jsou ceny špatný u obou dvou společností, tak si postavte silo a skladujte to v silu, což samozřejmě k tomu brzo dojde, protože. A teď postavím teda ještě jedno a natáhnu ještě druhý, protože momentálně nemůžu rozdvojovat takhle ty trubky, to je potější fáze hry. A pak tady máte tlačítko na zrychlení, takže potom můžete zrychlovat. Postavíme si ještě jeden vagón. Vidíte, že tady už se nám to moc nevyplatí, takže to oba dva pošleme sem doprava, ať nám tam jedou. Tak, teďka se nám pěkně těží ropa,
pomalu se nám blíží poslední měsíc. Ajajaj. Takže to tady akorát doprodáme nádherně. Víte, že se nám tady už se pomalu vrchovatí ta ropa, což samozřejmě není dobrý, protože jakmile nám to přeteče, tak je průser. Potom platíme potom poplatky. A pokud vidíte, tady už odbíhá časomíra, jakože je to plný, což teda není dobrý. Já přemýšlím, jako jestli mi to dá. A tady dám ještě jednoho. Tak, dobrý, teďka už nám to odveze. Ježišmarja, já jsem ho neposlal. Máme konec měsíce, to už asi nestíhne prodat. Tak, víte, že na konci měsíce se odhalí celá mapa. Tady můžeme si až screenshot, jak to vypadalo, co jsme těžili, co jsme tam ještě nechali a podobně. Tak, tady ještě samozřejmě máte nějaký ty statistiky a to je nepotřebný. Pro vás je tadyhle důležitý ten summary, kde vidíte váš profit nebo případně ztrátu. Spendings, to co jste utratili a earnings, co jste vydělali. Samozřejmě v profitu nakonec musíte být v plusu, nebo ideálně v plusu. Tak profity, víte, že my jsme teda najeli trošku do plusu, tady dokonce ta ženská je prodělala, ale tady ten 15 lodů, to si moc nevydělal. Tak, dokončila se nám tady nová budova, teďka ze začátku, jak říkám, když máte novou kampaň, tak vám tady postupně stávají nové budovy a ty potom tam můžete zakupovat vylepšení. Takže my se podíváme tady do toho, co tady postavil. Vidíte, že teďka můžeme zakoupit větší kapacitu těch trubek, že budou širší. Můžeme zvýšit velikost našich sil, branch, že můžeme potom připojit až 3 trubky na každou tutu, na každý ten konec. Na každou prostě, no, vidíte kam. A potom tady máme timer, že prostě bude to trvat díl, než to bude moc jakoby rozlejtu. Takže ten časovat, jak tam běží u toho rozlití. Takže my jsme to za 12 koupili, protože jako zrovna tady to je docela důležitý upgrade, takže si myslím, že ho koupíme. Zbude nám 8000, což není moc. Tak, teď si můžeme půjčit, to je klasická banka, což nechceme zatím, nepotřebujeme. A my potřebujeme jít semhle do Town Hall, což je taková ta radnice. A dáme si Land and Auction, což je aukce nebo dražba té mapy, nebo respektive toho pozemku, kde budeme těžit. Víte, že celá mapa se rozdělí do 4 takových segmentů, který máme zamknutý, protože ještě tam nejsme, musíme nejdřív vytěžit tu první. Takže my si zvolíme tu první. A teďka jednotliví lidi budou bidovat nebo přihazovat různé částky na jednotlivý tady ty políčka. Tak, tady vidíme hodnotu těch pozemků, které jsme už dávno vytěžili, to byly ty první. My jsme byli, myslím, že někde tady na 43. Takže teďka si můžeme vybírat, kam půjdeme. My třeba půjdeme semhle. Tak víte, že teďka nás to stojí 1000. Tady už se začali přihazovat, takže tady to bude asi zajímavý, tak tady už nabídl 2000, potom nabídne 4000, 8. A také to stoupá. Tak, je to ukončeno aukce, takže my si to potvrdíme, máme zakoupenou už tu naši věc, tu naši zem. A víte, že už si tady nakoupili taky nějaké ty trubky, je tady si vylepšila silo a my tady máme vylepšení těch trubek, takže my jdeme těžit, nezapomeňte, že 2000 stojí vždycky ten odvoz na tu zem, nevím proč, ale OK. Tak, najmeme si zase hledače, trošku to urychlíme. Počkáme, až nám zapíská, jakože něco našel, tak super, zapískal si, kde postavíme silo, na tu naši ropnou věž, pustíme tam vrták, a tady to máme, nice, tak, dobrý, těžíme, a my teďka ještě tady můžeme takhle udělat, když tak, druhou trubku a teďka bychom těžili jakoby dvojnásobně rychle, takže, což je momentálně zbytečný, protože teďka nemáme jakoby průtok ty trubky, ale můžeme to udělat. Tak, rychle se najmeme vozítka nějaký. Dáme to prodávat semdle, takhle. Tak, najmeme si ještě, máme, pojďme se do kolika máme. Vidíte, June 30, což je myslím, že červen. Takže si najdeme klidně ještě jednoho, ať tam tady hledá. A musíme kontrolovat ceny, protože to momentálně padá. Ty ceny jsou důležité, abyste kontrolovali. Tak, moment. Teďka našel něco tady. Nám už to moc nevyplatí prodávat, takže postavíme si silo. Nebudeme to prodávat. Tak, tady pustíme dolů jako tu trubku a podíváme se, co tady je. Zajímavá taktika je u lidí, že tady různě rozdvojej a potom vyupgradují tu trubku. Takže k tomu se třeba časně taky dostaneme, až si rozšíříme ty trubky, aby jsme mohli, což bude samozřejmě brzy. Tak zatím to necháváme jenom tak pumpovat do našeho sila, to silo samozřejmě potom
Teďka momentálně máme jen takhle, ale potom jakmile si zakoupíme upgrade, tak budeme moc vylepšit několikrát. Tak necháme ještě těžit, jako ty ceny se moc nehejbou, jako zatím nic extra. Takže bída, bída. Tak už se nám to pomalu plní i to silo. Takže to prodávat se doleva. A ještě jeden vozík si koupíme, jeden vagónek. Tak, tam to stoupám pomalu k jednomu dolaru, což je super. Víte, že oni primárně jedou vyčerpat tu ropu z těch našich pump, z těch našich ropných věží a teprve potom, až se vrhnou na to silo. Samozřejmě já bych teďka potřeba, abyste to vyčerpali z toho sila, protože jo, teďka je dobrá cena, ježišmarja. A vždycky, pokud si koupíte nový vagón, tak nezapomeňte ho přidělit k té společnosti, jinak vám bude stát jen tak. Je totální trotl. Tak, teďka začnete prodávat semdle. Nádhera. My budeme bohatý. My budeme mít peněz, že nebudeme vědět, co s tím. Tak koupíme se ještě jeden, protože to samozřejmě nestíhá. Tak, nice. Tady jedna už se vyčerpala, tam už není vůbec nic. Já si myslím, že je zbytečný kupovat něco dalšího, protože už je poslední měsíc, takže to akorát tady vyčerpáme. To už necháme tady dojet, ono už je to prakticky jedno. Takže necháme to dojet, no, tak už to je hodně, za hodně malou cenu. Tak to běžte hodit na druhou stranu, aspoň něco. To málo vytěžíme, tada! Konec měsíce, viděli jsme si 5 500 dolarů. To je nádhera. No, jsme máme nejvíc, to je fajn, jako čekal jsem, že to bude docela bída, ale dobrý. Tak jako bylo to lepší, než jsem čekal. Máme tady novou budovu, kde když se podíváme, tak můžeme ještě teďka, dokonce to najde i hloubš, ty různý, já nevím, jak se tomu říká odborně, taky ty ropy na naleziště nebo tak nějak prostě, takže to může najít hloubš. Speed, jakože budou potom běhat rychlejc. Tady si můžeme koupit to krtka, jak jsem zmiňoval, a samozřejmě i ten scanner, o tom jsem taky mluvil. Krtek ten hledá takový trošku random a scanner, ten je docela dobrý, že stojí poměrně dost, takže na to nemáme. Jako my zatím tady nic tvořit nebudeme, protože máme 10 000, tak jako možná mohli bychom si koupit tadyhle ty trubky, akorát potom bychom neměli vůbec na nic, takže hold, my si nejdřív koupíme tady nějakou zem, podíváme se, co tady je, my jsme byli tady bylo 29. No, jako týpci si myslí, jako, že to bude asi tady dobrý, tak já skočím semhle. Tak kam vy půjdete? No, každý někam úplně do říti. Dobrý, takže to byste měli bychom koupit za 1000 zem. A teďka za 2000 zase odjedeme dopryč. Žádný upgrade kupy nemáme, protože bohužel nemáme moc peněz. Koupili jsme si vlastně to rozšíření těch trubek. Takže to nám musí stačit. Tak, tady něco našel, nice. Natáhneme to dolů, trošku to zrychlíme. Nic? Hledej, Míšo. Stále nic? No, dobrý, už jsem se jakož to nenajde. Tak. Dva a hodíme to. Wow, to je dobrá cena. Já bych mohl udělat i víc. A zkusíme takovou trošku takovou větší operaci, vytěžit to trošku víc, ať jako natěžíme. Tak, nice, koukám, že tady týpek už něco našel, takže natěžíme k tomu, že tady tuhle pravou za chvilku vysosáme. Takže ať z toho něco máme. Nic. No tak. Dobrý, máme to. Tak, ještě další vagónek. Tak, dobrá. Tady podle mě tady to za chvilku vyčerpáme, takže ještě můžeme zkusit jednoho. Máme zase čas jenom do June 30, což je už je 2 měsíce, to není moc. Sem běžte prodávat, sem doleva. Tak já dám, že ten poslední už asi toho moc nenajde, takže... Pomalu to přetejká. To ne. Zrychlete. Stihne to? Stihne to? Nerad bych platil jako tu pokutu za to, že to je jakože fakt vysoký. Tak, no tak. Ten týpek tady furt hledá dobrý, ale to je poměrně daleko, tak tam už stavět další věž nebudu, to by se mi asi nevyplatilo. Wow. My jsme hotový šejkové tady ropný. Tak teď nám to malem přeteklo. To by nebylo dobré. Takže já si koupím ještě jeden vagón. Nice. Tak a teďka prodávat semdle všechno. Naplňte to. Já vím, že tam na mě máváš. Jako to jsi hodnej, že na mě máváš. Ale jsi tak trošku mimo. Tam jako s tím moc neudělám. Wow.
A tohle bylo docela velký, jako jsem čekal, že to bude menší, že to vytěžím hnedka. No nevadí, tak teďka už to necháme dojet jen takhle. Protože nebudu stavět další věc. Jako kdybych měl víc času, tak jo, ale jakož máme už jenom poslední měsíc, tak to prodáme za ten zbyteček tady, co tady máme. Tak. V klidu si dojete, poslední měsíc. No, no, ale vydělali jsme dost, si myslím. Tada. Tohle bylo taky pěkný, ale ještě. $9,000! Jsme boháči! Wow, a oni nevydělali skoro nic. Já jsem milionář oproti ním. Wow, a máme tady další dostavenou budovu. Ještě se nám tady staví jedna. Takže můžeme se podívat, jako co tady je pěknýho. Tak, může nám, jo, že můžeme najmout větší ty, větší vagónky. Counter, který nám bude počítat, kolik máme koní, to je zbytečnost. A teďka můžu mít až 25 koní. Což je taky samozřejmě omezený. My máme teďka, já nevím, jestli 15, 10. Jo, myslím, že 15 koní máme maximálně, takže to není moc. Tak momentálně si koupíme šířku nebo kapacitu těch trubek větší. To potřebujeme. Teďka můžeme koupit ještě třetí kapacitu, jenže to nebudeme kupovat. Tak skočíme do Land Auction a pořídíme se nějakou zemičku pěknou. Koukám, že oni půjdu asi semhle. Tady by mohlo být něco pěkného třeba. Tak šup. Tada, zakoupeno za 1000, nádhera. Tak jdeme ještě těžit. Jdeme ještě těžit nějaký ten olej, nějakou tu naši ropu. Tak, teďka tady dám dva, ať se nám to daří. Zase June 30. Nepotřebujeme. To bude taková rychlá akcička. Dobrý, tady něco našel, nice. Tak. Hledej, Míšo. Oficiálně jsi Míša. Tak, co ty? No, ty jsi zase tak daleko, blbě. Tak, tak. My teďka máme dvojnásobnou tu. Dobrý, tady jsme to netka našli, nice. Můžeme teďka upgradeovat ty naše trubky. No teďka, jak je to velký? My teďka vlastně můžeme napojit ty různé trubky a můžeme ještě zvětšit, aby měli větší průtok, takže moment. Tady si nastavím tohle, jeďte sem. Takhle. Teďka nám tady bude všechno tady cákat, všechna ta ropa. Úplně všude, musíme dovolit. Tak, to by se měli. Ještě se najdeme jednoho. A můžeme ještě něco udělat? Mohli bychom. Kdyby něco našel tady poblíž, bylo by to docela fajn. Tak, prodáváme pěkně za 1,10. Oh, on fakt tady něco našel. Tak to je dobré. Já to tady natáhnu odsaď. Takhle. Ať to máme teda tak nějak rovnovážně rozdělený. A koukám, dobrý, nic tam nevylejvá. Oh, těží to? Netěží to, samozřejmě, že to netěží, protože jsme byli málo. Tak, ještě jednoho koníka. Koník s vagónkem. Nádhera, teď se nám to těží úplně perfektně. Nechápu, co jim můžete odsaď sosat, ale dobrý. Hlavně, že těží, to je důležitý. Teďka momentálně nemůžeme dělat nějaký extra velký věci, jakože prostě nějaký velký plantáže nebo tak, protože máme strašně málo času. Ta cena je pěkná. Protože máme strašně málo času. Tady už to vytěžilo. Jsem čekal, jakože to bude víc. Tak, mladší máme málo času, tak jako nemůže se moc rozjet. Zkusíme to ještě natáhnout semhle. Těž. Trochu níž. Yes, je to tam. Tak, teďka se nám to tam sosá. Ten první už máme vytěžený. Na druhou stranu, blázni. Za takovou cenu vám to nedám. Když konkurence má skoro dvojnásobek. Hovno, ona má dvojnásobek. A to už je pak rozdíl. Tak, koukám, že to máme vytěžený. Že už nám to je sosá jenom tady tu jednu, takže já bych tady mohl udělat ještě tohleto. Tak a upgradenout tohle. Nice. A teďka máme širší trubku, takže to teďka sosáme jakoby dvojnásobně rychle. Což teda je hrozně super. Ne, tady doleva zase, blázni. Tady je důležité sledovat ty ceny, protože samozřejmě od toho se vám odvíjí ten váš celkový zisk. A hold na to musíte koukat, no. Tak. Dotěženo, nestihli jsme dotěžit tady tu skvrnu, tady to bylo hodně, ale zase 9300, to je nádhera, máme čím dál víc, to je dobře, a zase máme nejvíc jako ostatní, no to je perfektní. Tak a máme tady poslední budovu a to je bar, kde nám nabízí nějaký různý takový věcičky, jako třeba tady ten týpek nám nabízí jakože za 4000 nebo za 3900 nám zaručí, že
levá společnost nepůjde v následujícím roce pod 0,75 dolarů nebo tak nějak. A to je to samý pro pravou. Takže to nechcem, to si nechte předražený. Tak, můžeme něco zajímavého koupit. Co potřebujeme? Tady můžeme opět zase rozšířit ten branch, můžeme připojit až 5 trubek. To asi není potřeba. Silu taky nepotřebujeme. My by se potřebovali toho krtka. Asi. Hodíme si toho krtka asi možná. Jo, ukážu vám ještě krtka, ukončíme video. Tak, hodíme se aukci. Tak, kam půjdeme tentokrát? Já půjdu semhle nahoru, tady by to vypadá pěkně. Vidíte, že tady už to stojí 2000. Takže už nebydeme za 1000, ale za 2. Takže jako taky to něco stojí a teďka za 2000 odjedeme dopryč. Wow, máme jenom 1000, to není moc. Tak, teďka si tady dáme tady ty dva týpky. A můžeme si koupit i krtka. Krtka dáme třeba, nevím, třeba semdle. Ten se nám zavrtá. Začínám hledat, tady vidíte, jak jede pomalu. A bude nám postupně odhalovat takovýhle malý trojuhelníčky. Vidíte, teďka nám tady něco odhryznul a vidíte, že tam nic není. No, to jste mi to teda dali. Tak. Také daleko od sebe. Nice, tady jsme to rovnou našli. Tak dáme 3, protože budeme podle mě bude jako rád. Tady postavíme ještě druhý. Nice. Krtek nám tady random to prochází, samozřejmě taky to trvá jenom určitou dobu, nemůže to tady hledat do nekonečna, tak už zmizel, víte, že jako moc toho ještě tady je pořád. Takže moc toho neobjevil, je to takový zatím nic extra, tady zatím nic. No, tohle ještě stavět nebudeme. Tak, dobrý, napojilo se to, nice. Tak, takhle. Tak, teďka krtek už definitivně zmizel, víte, že nám tady objevilo pár těch trojuhelníčků a jako je to takový neefektivní, jako když vyskládáte třeba 5 krtků najednou, tak vám objeví poměrně zajímavou část území. To je pěkný, ale jako víc asi ne. Tak, tady uděláme tohle a upgrademe toto. Samozřejmě víc koníků potřebujeme. Těžíme teďka dvojnásobnou rychlostí. Tady by taky něco zajímavého, tak máme ještě takhle. Nice. Tam to vypadá velký to vlevo. Stíhají nám to? Nebo nějaký přetékání tadyhle. Tady to není dobré. Tady dáme ještě jednoho. A cena teďka je dobrá vlevo. V levé společnosti. Tak, nice. Nádherně se nám to prodává. Čas. Jo, teďka už vidíte, že teď už jsem, že sice jsme dali 2000 za tu tady pláň, co tady těžíme, ale máme čas už do 31. decembra, což je prosinec. Takže máme jeden rok na těžbu. Takže se můžeme rozšoupnout a trošku to tady prohledat. Takže moment, já tady dám pár krtků. Ale jsou zkrátka M, jako mole. Tak těžte si. To už tady má vytížený. Tak to bylo docela rychlý. Schválně, jestli krtkové něco najdou. Tak. Vy netěžte. Koupím teda silo jedno, tadyhle. Když tak to skladuju to do něj. Tak, týpek tady něco našel. Je, tak natáhneme tu, ty vole, 300, to je dost, akorát tady máme tu vylepšenou pipu. Ty vole, tam toho je, no akorát, že jsem tam nemůžu. Takto a takto vylepšíme, nice. To by mohlo fungovat. Momentálně nemůžeme teda, jakoby 3. Protože víte, že prostě máme všechno, celkově máme 3, takže nemůžu napojit víc. Tam zase ten upgrade stojí víc. Tak, není tady ještě třeba, ještě najmeme jednoho. Tak, nepotřebuji někam prodávat, takže by se prodali třeba semdle. Tam ta cena teďka roste, tak to je pěkný. Že by se ještě našli někoho. Víte, že krtci nám tady udělali pěkný bordel. Ale jakože by našli něco extra, to se říct nedá. Takže já tady prokopu. A zkusím, co tady našel tady ten týpek. Jo, narazili jsme na něco. A je to ropa, kdo by to řekl? Na druhou stranu teďka, šup. Teďka těžíme, teďka jsme využili plný potenciál té trubky vylepšený, což je super. A pomohlo se nám to vylejvat, takže já možná přidám ještě jednoho. Dobré, dobré. A teď to je obrovský. To se ani nevytěžíme. Wow.
No nic, upgrademe ještě tady tu trubku za 150. Samozřejmě každý upgrade stojí peníze, takže jako není to fajn. Tak, ještě prodáváme, ještě to je docela dobrá cena. Ještě chvilku. Teďka prodáme sem něco málo. Pak to necháme pro sebe. Jenom naše. Samozřejmě to, co sice vy můžete vytěžit hromadu ropy, ale pokud to neprodáte, tak vám to naprosto k ničemu. Takže dejte si pozor, abyste to stihli včas prodat. Jako ta cena se moc nehejbe, jako nic extra. Spíš to jde dolů, než nahoru. Postupně. Ale i tak to je dobrý. No, teďka už to moc dobrý není. Takže ještě to odendáme, máme ještě pár měsíců, takže v cajku. Hoďte si to do toho sila. Počkáme ještě chviličku. A prodáme to do levý společnosti. Víte, že ta hrací plocha se postupně zvedá nahoru. Takže vy potom máte větší prostor pro těžbu. Tak, tam už to pomalu vylejvá. Tam už to nestíhají chudáci. Tak já si koupím ještě jeden. Tak a vytěžíme tohleto a už to asi necháme, protože... No, hledáš ještě jedno, abychom tady mohli nandat. Uvidíme, co nám najde, třeba něco zajímavého. Někde blízko tady tý první, pokud možno. To by bylo docela fajn, a když asi ne. On hlavně nemůže hledat takový moc hluboko, třeba on hledá v té první polovině, podle mě. Tu druhou půlku ta už nedošáhne. Tam bychom potřebovali ten upgrade, který momentálně nemáme. Chudák jako drbe se za uchem a jako sakra, tady se není klacíky se říká, máme poslední měsíc, takže vytěžíme to, co máme. No teďka je to momentálně úplně stejný, takže já to prodám sem do ty pravý, že tam to bude rychlejší, máme to blíž. A ta vpravo, to bylo velká, to bylo velký naleziště. Tada! Wow, a tady jsme taky těžili, toho jsem se ani nevšim. Ale vytěžili jsme skoro všechno, tak to je nádhera. Vydělali jsme si 23 500 dolarů. Což je teda wow. To je fakt obrovský množství. Oni se taky vydělali poměrně dost, protože je to zase tím daný, že jsme nebyli tam jenom půl rok, ale byli celý rok, takže určitě taký bonus. Tak, ještě něco? Jo, teďka nám nabízí ten starosta nějaký tipy, takže si můžeme koupit nějaký tipy od něj za 25 dolarů. Tak co vám řekne? Jo. Jo, že není potřeba jako dávat ty pipky až úplně na dno. Že stačí prostě být na kraji, na tu trubku a nemusíte být až úplně na dno, že to stejně vysrká. Děkuji za tip, ještě tam jsou další tipy, to se vrkneme ještě tak příště. Takže tohle byla hra Turmoil, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru, to bude pro mě znamení, že chcete další díl. Takže uvidím podle zájmu. Když tak budou další díly, případně když nebude, tak ho nebude a bude nějaká jiná hra. Takže zkušte náš Facebook, Twitter nebo Skype a vidíme se jako další videa. Mějte se pěkně zatím, ahoj.